jako je to možný, ale pak se já musím jít Takže tady máme výsledek pana Jaroslava Juráně. Čas 231.32, takže to máme překročení, za to je 8,66 trestného bodu, dvě schození, 6 bodů, dohromady 14,60. Takže děkujeme a již nám se míří Ivana Komárková. Ivana Komárková reprezentuje JK Staj Akos, startuje s Lipickými koňmi Batosta 1 a Pluto 3, Batosta 2. A jinak je teda jedinou zástupkyní v této kategorii soutěže, jako teda žena mezi 8 muži. A jinak já jsem ještě také říkala, že vlastně těch žen tady jsme moc neměli, akorát u jedno z přeží byly 4 a u poníků byla 1. No. Takže máme jich tu málo. Dámy, můžete se pustit do soutěžení ve spřežení. No a právě Ivana Komárková projela startem. Thank you.
Takže čas máme 221.82, byla tam teda teďko v závěru dvě schození, plus za překročení času dohromady 9,91 setin trestného bodu. 9,91. Takže děkujeme Ivaně Komárkové za její parkour. No a nyní již zdravíme Lubomíra Lavenku a musíme trošku poopravit teda překážky, tak vteřinku. Lubomír Lavenka reprezentuje jezdecký klub Mikulov a jak jsem říkala, kromě toho, že je tady jezdcem, tak také je organizátorem velmi pěkných závodů v Mikulově. Závodu střežení samozřejmě startuje s lipickými koňmi a to jménem Pluto 10 23 SK Pedro a Pluto 10 24 Hold Fanning. Thank you.
Výsledek Lubomíra Hlavenky je následující, čas 236.58, takže za překročení času 11,29 trestného bodu plus 15 na překážkách dohromady 26,29. Takže děkujeme za předvedení parkouru a již zde vítáme pana inženýra Roberta Olbricha, který reprezentuje jezdecký klub Sobotku. A jak vidíte, startuje s koňmi frýskými jménem Wendy a Kentaur. Připraví se Jaroslav Kohout, Jan Nesvačil, Josef Rouda, Václav Soufalík a Josef Drábek. To pak bude pětice, teda těch, kteří jsou předu. Takže je zvoněno a pan inženýr Robert Olbrich může startovat. Jinak ještě panu Olbrichovi se dařilo na závodech na mistrovství České republiky v Lipinách, kde byl sedmý a stejné místo obsadil v loňském roce v Žmanově městci. Takže výsledek je následující. Inženýr Robert Olbrich, čas 204.09, čili v limitu. Bohužel tady jsme pak zavedli ty schození, takže 3 schození, 9 trestných bodů. Tak to je výsledek této čtveřice, můžeme říct tak. No a nyní nám již přijíždí
pan Jaroslav Kohout. Jaroslav Kohout reprezentuje JS Denisa Bratronice, jede s koni Nil a Dar. Celkový součet jeho bodů za dva dny činí 148,72. No a Jaroslav Kohout, jak víme, tak je dvojnásobným mistrem České republiky v soutěžích dvojstřeží. Výsledek Jaroslava Kohouta je teda čas 216,57, tak jsme měli drobné překročení času, za to je 1,29 trestného bodu a jedno schozeníčko, takže dohromady 4,29 je výsledek Jaroslava Kohouta. Jinak Jaroslavu Kohoutovi
se dařilo také třeba kromě těch dvou vítězství na mistrovství České republiky, třeba v Lipinách v roce 2015, kde obsadil pěkné druhé místo a získal tak ještě teda Příbram. A nyní nám již zdraví Jan Nesvačil, který reprezentuje jezdecký klub Moravský Krumlov. Startuje s koňmi Zeta a Carmen a přiváží si 143,68 setin trestného bodu ze dvou předchozích dnů, průběžné teda čtvrté místo. Čas máme 202,66 a měli jsme tam teda 4 chybičky, takže 12 trestních bodů je výsledek Jana Nesvačila. A již tady máme Josefa Hroudu. Josef Hrouda startuje za Afrodita Němčice, startuje teda lipickými koňmi, no a víme, že byl velmi úspěšný, co se týká teda soutěží dvojstřeží,
že vyhrál vlastně již čtyřikrát mistrovství České republiky v této kategorii, jedenkrát ve čtyřspringu a jedenkrát v páru na Slovensku. Limitu 199.23, jedna chybička v závěru, tři trestné body pro Josefa Hroudu. Takže to jsme tady měli průběžněm třetího umístěného jezdce a nyní nám řídí průběžně druhý umístěný Václav Soufalý, který reprezentuje J.K. Soufalý, přijíždí s koňmi Libie a Linda a dohromady má 139.57 trestného bodu. No a jinak jsem vám také říkala již na začátku, že Václav Soufalý nám vyhrál mistrovství republiky v soutěži jednostřeží už v roce 1989 na Albertovci. Thank you.
Takže výborně, velký potles, že máme první čistý parkour. Čas máme 205.92, takže gratulujeme Václavu Coufalíkovi ke krásnému parkouru. No a také ještě vám mohu sdělit, že se panu Coufalíkovi také dařilo například v Lipinách v roce 2015, kde obsadil třetí bronzovou příčku. Polici nad Metují byl čtvrtý a tady v Pardubicích před třemi lety pátý, takže samá pěkná přední umístění, takže to dopadne i tentokrát a zase tady budeme určitě velmi pěkné umístění. No a máme tady Josefa Drábka. Josef Drábek reprezentuje JK Hubička Telnice a je vedoucím jezdcem, průběžně má 133,02 setin trestného bodu. No a co se týká třeba posledního mistrovství republiky, tak byl druhý v Heřmanově Městci v roce 2016 a jinak také můžeme vzpomenout na jeho otce, který dvakrát vyhrál mistrovství České republiky v soutěži turistů v 80. letech. Thank you.
box with a speaker. I'm gonna make that baby sing. I got me a box with a speaker. I'm gonna make that baby sing. I'm gonna find me a future somewhere between these strings. When I turn that plastic circle, man, I get to play real loud. Oh, when I turn that plastic circle, man, I get to play real loud. Now I can play above the drama. Man, I'm bigger than a crowd. Takže teď to bude napínavé, máme čas 214.07, takže 0, no, takže to bude 6,404 za čas, takže 6,04 je čas a adresné body, no ale ještě by to teda mělo vystačit na udržení vedení. Ale bylo to napínavé. Teda pan Josef Drábek nám připravil velmi napínavý parkour. Takže děkujeme za předvedení a gratulujeme i k vynikajícímu umístění. Nyní zase Hradeckého Maroš pěkně a máme to pro vítěze parkouru Václava Soufalíka, který startoval za JK Soufalík. Druhé místo Josef Hrouda, který reprezentoval stáj Afrodita Němčice. A třetí místo pro Jaroslava Kohouta, který dlouhá léta také již reprezentuje Denisu Bratronice. Takže potles pro všechny, zaslouží si to, jak jezdci, tak samozřejmě koně, tak všichni. Výborně, takže to byl parkour, to byla překážková jízda. Tak a už tady máme Josefa Drábka, který byl velmi úspěšný v loňském roce, protože na loňském mistrovství republiky obsadil velice pěkné druhé místo, čili má doma stříbrnou medaili, no a teď k ní bude moci přidat medaili zlatou, takže určitě z toho bude doma také velká radost. Takže pánové, zdraví, vzájemně jezdci a rozhodčí se zdraví a teď přijde teda ke slavnostnímu dekorování. Takže první místo na mistrovství České republiky v soutěžích dvojstřeží obsadil Josef Drábek. Josef Drábek, reprezentující Hubičku Telnice. Takže potles pro tohoto dnes velmi úspěšného jezdce. Dekorujem a gratulujem inženýr Jiří Kunát v roli hlavního rozhodčí. Za Českou jezdeckou federaci předává medaili pan Jaroslav Hubka. Gratuluje také ředitel závodu a závodiště pan Martin Korba a pak také paní Ilona Matoušková, Kateřina Mandisová a všichni se radují. A Josef Trojanec ještě také samozřejmě. Takže to jsou velmi hezké výsledky Josefa Drábka. No a máme zde krásné druhé místo stříbrnou medaili
stříbrnou medaili na mistrovství České republiky získal Václav Coufalík. Od té zlaté tak ho opravdu dělil jenom chloupek, ale stříbro je také pěkné, takže určitě se může radovat. Reprezentuje jezdecký klub Coufalík. No a Václav Coufalík, jak jsem říkala, byl velmi úspěšný například na mistrovství České republiky v Lipinách, kde obsadil pěkné třetí místo, takže doma má už i bronzovou medaili a teď k ní přibyde ještě tato stříbrná. A, takže máme dekorování jezdce, koní, vyskýží to nádherně. No a dostáváme se ještě k další medaili a další medaili do své sbírky získal Josef Hrouda. Josef Hrouda, reprezentující stáj Afrodita Němčice. Má bohatou sbírku zlatých medailí, čtyřikrát vyhrál mistrovství České republiky ve dvojstřeží, a to v roce 2007, 9, 11 a 16, čili i to poslední, které bylo právě v Heřmanově Městci. K tomu vyhrál také čtyřky jednou a jednou na Slovensku mistrovství zase Slovenska, což je trošku rarita, ale stalo se. Takže to je Josef Hrouda, který jednak je sám aktivním jezdcem a pak také samozřejmě organizátorem závodu střežení v Němčicích. Tak a to jsme měli medailová místa, první tři, a pak máme čtvrté místo. A čtvrté místo obsadil Jaroslav Kohout. Jaroslav Kohout, který teda opravdu může psát historii v soutěži střežení. Jsme rádi, že neskončil ještě, protože říkám, že lidí už asi 20 let, že bude končit, ale pořád pokračuje. Takže jen ať pokračuje ještě dalších 20 let, protože podle pana Kocmana také víme, že s koňmi se nestárne, a takže obsadil pěkné čtvrté místo, sice bez medaile, ale on už dvě zlaté doma má z dřívější doby. No a dařilo se mu třeba také v Lipinách v roce 2015, kde získal stříbrnou medaili a samozřejmě, že má řadu dalších medailí z mistrovství České republiky v této kategorii dvojstřeží. A dostáváme se k místu pátému. Páté místo patří Janu Nesvačilovi, který reprezentuje jezdecký klub Moravský Krumlov. Takže jsme rádi, že se mu podařilo umístit také na předních místech. Loni se mu dařilo o něco lépe, ale jenom o chloupeček lépe v Heřmanově Městci, kde obsadil čtvrté místo. No a letos tedy je to páté místo na mistrovství České republiky v soutěžích dvojstřeží. No a kdo si polepšil v letošním roce, tak to bude místo šesté a to patří teda panu inženýru Robertu Olbrichovi, protože doposavat aspoň na těch dvou posledních mistrovství České republiky v Lipinách a v Heřmanově Městci obsadil sedmé místo, tak dneska to má lepší a postoupil o jednu příčku kupředu, takže dekorované šesté místo, takže gratulujeme také. Takže to jsou takové ty příjemné okamžiky, ano, kdy se předávají ceny, věcné ceny a další ceny, floty, šerpy už jsou předány, takže opravdu krásné okamžiky z mistrovství České republiky v soutěži dvojstřeží. Takže pozor, ještě je ty čtyřstřeží, kteří si procházejí parkour, aby se náru nevstřetli, ale zdravíme vítěze, zdravíme Josefa Drábka, zdravíme stříbrného Václava Coufalíka a bronzového Josefa Hroudu. Zdravíme čtvrtého Jaroslava Kohouta, pátého Jana Nesvačila a šestého inženýra Roberta Olbricha.
Takže potlesk pro tyto jezdce, pro tyto koně, pro přísedící pochopitelně, protože i oni musí prokázat velkou odvahu. Tak a už nám tady budou za chvíličku projíždět před tribunami a před věží rozhodčí. Takže opět můžeme pozdravit vítězem se zlatou medailí Josefa Drávka. Takže potlesk pro Josefa Drávka a jeho tým.